Běž se podívat. Naše dárek. A pro koho je dárek? To nejdřív rozdělíme snad, ne? Nebo jak to bude? Budeme vždycky postupně. To bude Tam se to rozdělí. to bude. To bude určitě babka. To bude určitě babu. To bude babu. Já ti pomůžu tady. Já jsem dostala babu. Tak ukaž tátovi, co jsi dostal. Já jsem